To neudělali úplně latinu, jo? To si myslím, že asi nejste vy. Tak? Tak já jsem to původně tak hluze. Vyfotili byste nás potom do hlady. Jako rohlík. Naše hudba je, řekl bych, docela nezvyklá. Kombinuje rozdílných prvků. My jsme kdysi kapela, co se jmenovali Kriplíci. A teď jsme kapela, co se jmenuje Na rozcestí. Natáčíme CDčko, naše první v uvozovkách velký CDčko. No, to by mě nějaký jako samotný zajímalo, jak to bude vypadat. No. Všichni tři jsme se hodně zlepšili. A jako dost v to doufám, že už to nejsou takový ty jítý, cyřabít, víš co. Já doufám, že to pro vás bude příjemný a že to zase, že se zase získáme vaši přízeň. Takhle. Tak teď bych udělal teda modrý. Co? Jo. Jo. Tak co? Můžeme to prostě zkusit ještě jednou. Já jsem idiot, ale lustnul jsem si tam do rytmu.